Prezident republiky, armádní generál Ludvík Svoboda, ratifikoval 1. června smlouvu o přátelství, spolupráci a vzájemné pomoci mezi Československem a Sovětským svazem, se kterou vyslovilo souhlas federální shromáždění dne 28. května. 1. června ratifikovalo smlouvu také prezidium Nejvyššího sovětu Sovětského svazu v Moskvě. Československo-sovětská smlouva odpovídá životním zájmům obou zemí a otevírá novou etapu v dějinách rozvoje vzájemného přátelství a spolupráce. Červen 1942, den vyhlazení Lidic, na který nelze zapomenout. Delegace žen socialistických zemí přivítala Marie Jarošová, předsedkyně místního národního výboru v Lidicích a předsedkyně Českého svazu žen. Myšlenka solidarity vždy spojovala ženy bez rozdílu národností. Na dobu utrpení, kterou prožily lidické ženy, vzpomněla Marie Jarošová. Vzpomínka na poslední dny války je pro mě stále živá. Prožívala jsem je v koncentračním táboře Ravensbrücku, kde byly spolu s námi s lidickými ženami vězněny ženy z 18 národností. Po tříletém utrpení se splnilo naše přání a touha, že přijde sovětská armáda a osvobodí nás z tohoto nacistického pekla, ve kterém zahynulo 92 tisíc žen. Přitom jsme se těšili na shledání s dětmi, s našimi drahými a nevěděli jsme, co se všechno zatím událo. Vrátili jsme se domů do Lidic sami a přijala nás mlčící pláň. Pojednou však z dálky zazněl neurčitý zvuk, harmonika. Byli tady naši osvoboditelé rudoarmějci a přinesli svobodu. Taková vzpomínka nikdy z naší mysli nevymizí. Proto nepochodili v roce 1968 v srpnových dnech západní televizní a tiskové agentury, když sem do Lidic poslali své lidi natočit, jak my lidické ženy jsme zapomněli a v sovětských vojácích vidíme okupanty. Pro mě to byli vždy osvoboditelé a budou a navždy jimi zůstanou. Dnes v našem sadě přátelství a míru v Lidicích rostou a kvetou růže z celého světa. A my, lidické ženy, si přejeme, aby tak vedle sebe v pokoji a míru žili všichni lidé na celém světě. Smrčkové se setkávali obdivovatelé ušlechtilého skla už začátkem 20. let. Od té doby zhlédli její díla jen v zahraničí na 120 výstavách a dnes i na světové výstavě v Osace. Mářově galerii v Praze jsme si prohlédli některé z jejich prací za uplynulých 47 let. Český komorní orchestr vedený Josefem Vlachem přednesl na pražském hudebním jaru svitu Jiši Krejčího. Thank you.
pražské hudební jaro mělo opět mezinárodní charakter, jaký mívalo v dobách svého vzniku. Nevšední zážitky posluchačů, vynikající orchestry, solisté a téměř 60 koncertů, to je bilance naší nejvýznamnější hudební události. Na vodě i na loukách bylo tentokrát víc jarních starostí než obvykle. Letošní jaro v přírodě se nějak opozdilo a všude bylo co dohánět. Na severu Evropy se prvního slunného dne dočkalo i tohle sobí mládě. My ve střední Evropě jsme zatím plavky nechystali. To bylo v sezóně svetrů a deštníků víc než pošetilé. Ani na léto není předpověď právě růžová. Není vyloučeno, že letos budeme vyhledávat termální, přírodou vyhřívané lázně. Třeba tady v maďarském Hevízu. Naštěstí jsou i u nás termální lázně. Prospekty cestovních kanceláří jsou k nahlédnutí. Komu by to bylo, jak se říká, trochu z ruky, má možnost si pustit jarní. Pro všechny případy i letní hudbu a teplou vodu do vany. Velké ceny Evropy v Hamburku závodu motorových lodí ve třídě do 250 kubických centimetrů se zúčastnilo 60 závodníků ze 6 zemí. Po letném startu je čekali 3 kola po 1000 metrech. Kluzáky dosahovali už v prvním kole rychlosti kolem 150 kilometrů a tak nebyla nouze ani o nebezpečné kolize. Tisíc diváků si ve vzrušujícím paku benzínu a oleje přišlo na své. Favorit závodu Kurt Mischke ze západního Berlína zvítězil v obratné a dobře vypočítané jízdě, která mu opět zajistila titul mistra Evropy.